Vytáhnete z toho koša? Bez tak. Tady jsem viděl někde sršna. Nekecej, on leze ven? Co? Jako ven leze? Tak ne, neleze, ven je tu zdechlý. Tak ho zašlapni ještě. Dá se to zebrat? Jo, to je dost pevné. No, obrovské. Tak jak to má být tak? Tak ti tam neštípne. Nádherní jsou to. Velké, no. Je to je ruky já chci vidět do toho. Jo. Ještě to hned rozbíj, ne? Ať vidíme, No. jak to vypadá vevnitř, nebo si to necháme jako trofej? A on tu je na tím, že? Co si tam je, jak asi? Tak máš? No, tak zkus. Já jsem to blbě, to jsem měl na tu ruku si rukavicu zehnat, proto musím přidržovat něčím. No. To je napínavé. Je. A nic. Počkejte se na to. Ne. No, ukáž, co tam je. Že tu jsou plasty a tady to je jenom takové. Jenom vstup. Tam oni asi přebývají normálně, ne? V letě. No tak kde mají tu? Tak to jsou plasty. Celkem malé. Bych čekal, že to bude větší. Nejsou to vosy nakonec, normální, obyčejné? Že je to malé, že? No. To bude asi vosy. Děje se. Jo, jsou tam, no. Protože já si myslím, že tam budou nějak víc nahusto. A i tu. Tu jsou. Někde. Tady. Tak velké to je. No, takže vozík tam není. Ta královna tam jde bude, abych to zapálil pro jistotu. Jo.
tu je vidět, že to je jakési sú, ale já zajdu pro svědky a zapalím to.